kytičky. Kde jsou děti? Jeli k tetě? My jsme přece na výletě. Jak tam jeli? Na výlet židly, bačkory, peřiny, no snad ještě, no jo, televizi. To budeš mít pěkně těžký, my chodíme pěšky. Na výlet do lesa a k řece, tam nenos kufr přece. Kotlík, nůž, pláštěnku, mapu, provaz, baterku. Zabalím si do batohu a jde se. To půjdeš tak navlečený, bude ti horko na sluníčku. Jaké boty botičky? Do sucha i do vodičky. A dvoje ponožky. I když nejsme stonožky. A děti jsou v lese. Půjdu za nimi. Ale kudy? Tudy nebo tudy? Přeci už víme, že svět je plný vody, zvířat, rostlin. Víc prosím neničit, nelámat a netrhat, jen se dobře dívat, přivodit a poslouchat. Beskyde, beskyde, kdo po tobě jde, černooký bača ovečky zatáčá. Bača ovečky zatáčá. Aj báčo, báčo náš, černou košulku máš. Kdo ti ju vypere, když maminky nemáš? Kdo ti ju vypere, když maminky nemáš? Já nemám maminku, ale mám galanku. A ta mě vypere černou košulku. Kostkáči, kostkáči, na skály přece mohou lézt jen horolezci. Batole na kole a jezdec na koni, kostkáče dohoní. A co vy pod hradem? Princezny a princové, nahoru pošlapem.
Ještě pohled z výletu, nezmokli jsme, už jsme tu. A děti nikde. Sám a sám, nudou se ukousám. Když je nás víc dohromady, tak si se vším víme rady. Komu kručí v žaludku, uvaří si dobrůdku. Polévku, to také zkusím. Do ohýnku foukat musím. Co to tu voní? Hrnečku, vař, jemně neopař. Konečně, tady jsou. A jak to tu voní. Snad se mnou rozdělí. A pořádně uhasit. A můžeme si hrát. Plula loď neplula, a když se nahnula, vypad z ní bambula. Chytil se šišky i stébla trávy a posadil je na vršek hlavy. Z výletů si nosíme různé památky. Někdo puchýře. Jiný pěkný kamínek. Nebo šišky. A také fotografie. Ta nepopře, jak nám bylo spolu dobře. Kostkáči, prosím tě, jsme na výletě, tak už hraj. Kufry nemají, cestu neznají, vyšli prostě do světa a vesele si zpívají. Takže už víme, že svět, i ne, svět je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budeme povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava.